Živím, jsem Čuro, je rok 2024, no nemusíte mi to psát 300krát. Hoši, dáme update v rychlosti. Včera, kolik jsem šel na svačinu. Vím, že je rok 2024, jenom jsem čurák, no možná jsem to nevěděl ani, nevím, to je jedno úplně. Každopádně, kámo, ráno jsem se probudil. Dvakrát jsem se pozvracel, kámo, vyzvracel jsem prášky, který jsem potřeboval, víš co, protože jich mám nedostatek. Což je super teda, takže jsem si musel dvakrát dát a dvakrát jsem je znovu vyblil, kámo. Takže dobrý. Kolikrát tomu asi, víš co, a taky kvůli tomu, že jsem trochu nastejt. Máma to byla totálně na sračky, kámo, ta prej, že mi udělá svačinu, kámo. Ona nejdřív mě tam zjebala za to, že jsem nechal otevřený jakoby takový francouzský dveř, nebo jak to říct, vole. Prostě, že tam má otevřenýho králíka, ne, přitom si je nechal otevřený sama, víš co, já jsem je zavíral, ne. To je jedno, a bylo úplně mimo, protože ty starší lidi, když byl starší, on je 40, prostě, když, já to řeknu na vašem story. Prostě, hochu, ty starší lidi, když se ožerou, jako fakt hodně, tak jsou úplně mimo, ne, úplně mimo, kámo. Takže ona prostě pak že mi udělá svačinu, já jsem říkal, jo, mami, děkuji, dobrý, byl jsem úplně unavený. Včera jsem poslouchal jakoby to, co mi tam říkal, furt mi říkal jednu a tu samou historku dokola, až mě to uspávalo, kámo. Ale já jsem byl stejně unavený z práce, ale jako víš, jak prostě úplně mě to uspávalo, pak jsem šel spát, vole. No a ty píčo, že mi udělá svačinu, kámo, ráno jsem tam přišel, tam ona úplně nasraná přišla, že tam máš chleba, víš co. Protože já jsem tam přišel v noci se napít prostě, abych chcel. A ono právě něco s tím králíkem, víš co, to cestu, co už jsem říkal, ne. A ono ráno, protože jsem úplně přišel na straně, ne, víš co, prostě. Protože nemám rád, když je takhle mimo kam, protože je to psycho. Tak vole, tam máš chleba, jsem ti koupila. A víš co, počkej, další. Řekla jenom, tam máš chleba, jsem ti koupila, úplně mimo byla. Ráno, víš co, čekala tam takhle, než se zbudím, kámo, než půjdu do postele, víš co. A tam, kámo, rozsekané, víš co, rozsekaný celý chleba a v tom takhle pytel, víš co, ona vůbec nevěděla, co dělá, podle mě. Takže si to vzal nějakou sekarou, jaký to chleba, dobrý, jo. Pak tady zase o víkendu jedu na pouť do Tejna a teď se jde ještě makat. Ale o víkendu jedu na pojď do Tejna asi až zítra, protože dneska budu jmenovaný možná a pak tady zase celý týden nebude, což bude krása, ty vole. Hele, bylo tady jeden den vlastně, když se tak vezmu, předtím byla u svého přítele a ty vole, má prý potřebu, aby se o mě taky někdo postaral. Já říkám, mami, ty vole, od toho, ty vole, jako každý člověk se musí odstarat o sebe, vole, teďko mi vole, protože se umáme, víš, jako takový hlášky úplně psycho, no to je dost, já nebudu, no deníček, víš. Prostě jsem se dvakrát zeblil, vole, cítil jsem se úplně na hovno, teď se cítím už docela dobře, už jdu radši. A vole, dobrý. O víkendu pojedu na pouť, takže o víkendu tady s mamkou nebudu, že dobře. A pak ty, když to nechci jako říkat na tom, jako to, že vedle mluvím, takže se nemám na co stěžovat, ale prostě tohle je psycho, prostě když se vyžere, prostě to ano, člověk tak jako staršího věku. A to, do úplných sraček, a to. A pak tady budu hezky týden sám, takže super. Už budu nahrávat, možná budu dělat něco. Každopádně to sekané, to bylo jako fakt sekané, hochu, to nasekalo sekanou, je vole, koupenou, je vole to. I chleba, všechno nasekáno, kámo, tam ty lze potom bravenci, kámo, tam to už mám už jak babi, ty vole, ještě, já budu taky takhle psycho za chvíli, ty píče, to mě ještě čeká, ochu. Čau, hoši, hele, jedu teďkon za Denisem, za Jikincem, jsme si řekli, že si dáme pivko, tak si dáme točený, hezký, páteček. Tomáš se nějak urazil, že jsem řekl, že jsem byl prostě hodinu, že jsem byl prostě do 6 více v práci. Kámo, nevím, Tome, srovnej si to v hlavě a nebuď uražený, ty vole, jako nevím, co ti je. Jako sorry, ale to po mně nikdo nemůže chtít, abych byl nadšený z toho být do 6 v práci v pátek, jako je celkově, jako já tu práci mám rád, víš co, ale kámo, ochu, jako je to práce, víš co.
prostě, že prej to hrotím, kámo. Řekl jsem to na streamu prostě normálně, víš co, jak to bylo. A hrotím to, kámo. Tvrdně musím dál rozvádět, prostě zbyt píčovina, kámo.